úplně jsem měl chuť tě rozsekat, ty vole. Čus lidi, tady DM a vítám vás u posledního ze tří představovacích tagů 25 faktů o mně. Moje jméno? A je ten pánek Žhajlup. Moje jméno je Tomáš. Je mi 18 a v srpnu letošního roku mi bude 19. Bydlím kousek od Kutné hory. Jedna z mojich negativních vlastností je to, že jsem hrozně stydlivej. Měřím přesně 191 cm. Chodím na průmyslovou školu do Kutné hory a za rok už maturuju. Dokážu být trpělivý, ale asi tak jenom půl hodiny. Pokud se mi do půl hodiny nepodaří to, co právě chci, aby se mi povedlo, tak jsem děsně nasraný, děsně nepříjemný a úplně ke seru na každýho, úplně každýho seru. Prostě je to na hovno, jasný vole, čau. Moje umělecké jméno TMSSO je ze tří písmen křestního jména a ze dvou písmen příjmení. Krysa i Sojca jsou moji příbuzní. Na YouTube jsem se dostal přibližně asi před 6 lety, a to s Krysou, kdy jsme natáčeli crash testy s kolama, udělali jsme teda dva, ale docela ostrý, a to byly takový dvě úplně nesmyslný videa. Na to, že za rok maturuju, tak jsem nikdy na vysvědčení nedostal 4. Za celý můj život jsem na vysvědčení neměl 4. A doufám, že to tak nebude. Možná jenom u maturity, to si tak jako připustím. Jsem celkem raní ptáče, ale jenom když nemusím jít do školy nebo jsou prázdniny. Mezi mé oblíbené sporty patří ping-pong, boom, tenis, ha, pořádně tvrdý hokej a florbal. Mým velkým snem je navštívit Karibik. Prostě jakový ty krásný moře, jakový ty průhledný, kde vidíte úplně na dno, a takový ty baráčky, jak jsou těsně nad vodou, prostě tam bych si chtěl užít třeba měsíc a úplně ty moje lákavá představička. Nesleduji téměř žádné zahraniční youtubery, ale za to ve velkém sleduju československou YouTube komunitu. Nikdy jsem se nepozvracel na žádný pouťový atrakci. Se mnou můžete mávat, klepat, jak chcete, a nikdy se nepobleju. Moje dílka vlasů nikdy nedosáhla ramenou. Vždycky jsem byl buď jako malý smrad úplně na ježka, a nebo jsem byl trošku zarostlejší než jsem teď, ale moje vlasy nikdy nedosáhly ramenou. Moje auto, vole. Tut. Od té doby, co mám papíry, tak mě strašně baví jezdit autem. Už v první třídě jsem dostal poznámku, a to za to, že jsem kamarádovi utopil botu v hajzlu, když jsme si házeli. No a napsala mi, utopil kamarádovi botu v záchodě, víš co. Jelikož jsem docela zapálený do YouTube, tak mým dalším přáním je setkat se s většinou našich československých youtuberů. Až do 7 let jsem byl blondák. Nechápu, jak jsem mohl zhnědnout při mým IQ, ty vole. Moje nejhorší zranění bylo rozseknutý čelo, a.k.a. Harry Potter, potom rozseknutá ruka až takhle přes celou dlaň o manuální kosu. Si prostě jdu, že jo, a jdu hopa, cum, a jdu, už jsme jeli na šití, jo. No a pak jsem si propích nohu teda o rezavý hřebík, ale to nebylo to jedno z těch nejhorších. Mezi moje nejoblíbenější energetický nápoje patří samozřejmě Rockstar. A navážu posledním faktem, který máme všichni stejný, a to je, že z Technic Players je nejvíc dokáže nasrat Sojca. Kdyby jste věděli, jaká je s ním šílená domluva, prostě buď mu voláte, on vám ještě tak schválně úplně ignorantskou hláškou z hlasové schránky. Nechali jste se nachytat, úplně bych ho rozsekal za tohle, prostě domluva žádná a ještě takový ignorant. Takže tohle to by bylo z téhle série tří tagů o nás všechno. Doufám, že se vám naše tagy líbily. Pokud jo, zanechte like, pokud ne, zanechte dislike a určitě sklidněte ještě tagy i kluků. A určitě navštivte náš Ask, Facebook, Instagram a další tyhle sociální sítě.
Zanechte nějaký pozitivní komentář, aby jsme vám měli něco odpovídat, samozřejmě budeme rádi. Pokud se rádi bavíte, navštivte stránku Děláš si prdel na Facebooku a když tak u dalších tagů, čus!